Zdravím u dalšího videa. Dneska bych vám chtěl ukázat, jak se dělá, nebo jak já dělám debrecínskou pečení. Vůbec jsem neměl v plánu tohle ten výrobek dělat, protože jsem na něj neměl formu, ale přijel se na mě podívat strejda z Prahy a tuhletu krásnou formu mi věnoval. Takže já mu tímto moc děkuji a zdravím Petra do Prahy nebo do Písku, to už je jedno, zrovna kde se vyskytuje. Moc krát mu děkuju a díky tomu vlastně i vy můžete vidět, jak se nechá udělat debrecínská pečeně. Samozřejmě pokud byste neměli formu, jako jsem ji do teďka neměl já, tak to bude malinko složitější, ale možná, že byste si dokázali poradit tím, že byste tu formu nahradili nějakýma, já nevím, řeknu třeba dvouma prkínkama, mezi který maso dáte, zatěžkáte nějakým těžkým balvanem, těžkým kamenem nebo něčím prostě. Myslím si, že byste si s tím dokázali poradit. Takže co k té výrobě budeme potřebovat? Vezmu to postupně, nebudu přeskakovat. Takže samozřejmě potřebujeme pečení. Jak jsem říkal v úvodu, já jsem vůbec nepředpokládal, že na ten výrobek vám budu ukazovat, tudíž mám prostě maso v mrazáku daný, tak jak jsem si ho prostě nařezal na to, co prostě dokážu spotřebovat jakoby na jedno jídlo. Takže tady mám takovýhle zhruba tak kilový kousky. Kdybych věděl, že to budu dělat, tak samozřejmě to udělám malinko delšího. Sám jsem zvědavý, jak se mi tam vejde, protože ty prsata moje byly docela velký, ale myslím si, že by to mělo projít. Takže takhle dva kousky kotlety. Jak říkám, nebudu přeskakovat, takže nebudu ani říkat, co s tím dopředu, ale co teď se musí udělat, je to maso naložit. Já ho budu nastříkávat, tak jak už jsem vám to ukazoval, není to žádný problém. Stříkačka, jehla, lák z pragandy, dělám na ten výrobek, udělám 10% lák. Což si myslím, že by mělo úplně v pohodě stačit. Takhle se to napíchá, jo, všude. Jo, a tímhle tím způsobem prostě uděláme prostě celý maso. To pak následně vezmu. Dám si ho jenom do nádoby, abych to tam nechal odložet. Co mi ten lák zbyde, tak ho tím zaleju a nechám to tam zhruba takový dva dny prostě uležet. Jo, ta praganda prostě funguje docela spolehlivě, takže nemusíte se bát, že by se vám maso zkazilo. A maso samozřejmě bude důkladně prosolený a prostě ten výrobek potom bude krásně barevný, krásně červený. Takže tímhle tím způsobem 10% lák naložit maso, stečit na dva dny do lednice, do nějakých prostě do sklepa, to je jedno kamkoliv, prostě do chladu, zalejt zbytkem láku a potom si zase řekneme víc. Takže kotletu mám 3 dny naloženou v láku. Teď z toho láku vyndám, trošičku ji osuším jenom tak útěrkou a bude se vkládat do formy. Tu formu takhle vyložíme mikrotenem. Já jsem si musel rozstřihnout nějaký větší pytlík od rohlíku, protože jinak mikroten tady speciálně na to nemám. A teď ty kotlety se budou k sobě takhle jakoby skládat, jo? Tím. Takže to vám správně by se to mělo, nebo správně. Ve větším měřítku se to masíruje, hodí se do takové míchačky, kde se prostě s tím masem jakoby tříská, mlátí, až pustí bílkovinu a to je vlastně takový přírodní lepidlo. Nicméně já to dělat nebudu, já to udělám trošičku jinak. Je to takový můj vlastní nápad. Mělo by to fungovat, takže až to tady osuším, tak vám to hned ukážu. Maso mám osušený a teď těma dvouma plochama to maso budeme pokládat na sebe. Aby se nám to dobře spojilo, tak já nebudu s tím, jak jsem říkal, před chvilinkou nějak mlátit, ale jenom prostě těmhle tím způsobem, takhle tou vytyčkou, to maso jakoby po něčím, po drapu,
Jo? A ono tím tlakem se nám to spojí tak jako tak. Jo? Však si vemte, že když se dělají klobásy, krájíme je nožem, jo? Tak taky nám pak drží pohromadě, jo? Takže není co řešit. Jo? Takže jenom takhle opravdu zlehka, jo? Přes sebe, různě, prostě různýma směrama, to maso jakoby potrhám. Jo? A přiložím to k sobě. Takhle. A takhle celkově to půjde do té formy. Jo, takže já se tady podívám, že se doma sám, abych to tam bylo trošičku vidět. Je to měl dobře nastavený. Snad to bude vidět. Takže tam to maso položím dovnitř. A na to další. Samozřejmě ideální je, když máte dva stejně velký kusy masa, což já nemám, jo, protože já jsem s tím nepočítal, neviděl jsem, že stejda mi formu, že mi obdaluje tohletou formou, takže já to prostě tak nemám. To se nedá nic dělat, no. Jo. Ten mikroten se tam dává z toho důvodu, až to pak budeme vyndavat, aby nám to, se nám to nepřichytilo v té formě, jo. Protože jinak, že by to mělo jiný vliv, to nevím. Tak, teď to budu muset zavřít. Takhle. Vidíte, jak to mám veliký, no. Tak. A pořádně to tam namáčknout. To budu muset dát na zem a kleknout si na to, protože ta kotleta je fakt obrovská, jo. Takže, a doví, jestli se mi tam vůbec vejde. No, uvidím. Jdu na to, tady mi držte palce. Tak jsem to tam teda dostal, ale můžu vám říct, že to byla dřina. Ještě jsem musel kousek masa uříznout. Prostě tadyhle ty moje čuníci byly natolik velcí, že prostě ty dvě kotlety na sebe nebylo možné dostat. Tak, co s tím teď? Na solíno máme to ve formě a debrecínku budeme dávat vařit. Vařit, říkám vařit, ale samozřejmě nebude to vaření jako takový. Opět se budeme snažit udržet teplotu uvnitř toho masa nějakých těch 70 stupňů, aspoň po dobu 4 hodiny. To znamená, že asi tam ještě budu teda samozřejmě přileju, to dá rozum. A tady ta teplota, aby nebo ta voda, aby neměla teplotu vyšší než 90 stupňů, protože to potom bychom to maso, jak jsem říkal před chvilinkou, špatně uvařili a to samozřejmě nechceme. Jo, takže já tam ještě přeliju vodu a budeme tam debrecínku teplně zpracovávat. Takže debrecínka je ve vodě 2 až 4 hodiny. Jo, máme tady nějakých 82 stupňů vody. Samozřejmě teplně jsem tady dovnitř dostat nemohl, to mi nešlo. Takže vycházel jsem z toho, že se to bude vařit přibližně stejně jako tlačenka. Jo, ten průměr je tam stejný, takže jsem to při těch 85 a 80 stupních dělal nějakých 2 až 4 hodiny. Jo, takže teď je to třeba vyndat a prudce to schladit. Takže vezmeme se na to rukavici. Tak, vyndáme a dáme tadyhle do studené vody a schladíme. Mezitím si roztopím udírnu. Je fakt, že teda kvůli jednomu kousku masa budu topit, ale to je úplně jedno, to já vám vysvětlím, že toto tady se z toho nestřílí. Jo, takže až to vychladne, tak zase budeme pokračovat. Takže máme vychladlou debrecínku, teď ji otevřem, snad se mi to povede. Tak, jedna strana, druhá. Tak. Já to tady vysypu do toho. Vyvadla.
Tak. Tak to tady vypadá. No, vidíte, že to krásně drží pohromadě. Teď tu debrecínku zavážeme provázkem, a to z toho důvodu, aby, jestli tady mám tu smyčku dost velkou, aby jsme to měli za co pověsit. Takže si ji ovážu. No a budu to vlastně dělat jako, když jsme vázali špekáčky. Jo? Úplně stejným způsobem. No, pěkně budeme utahovat, aby nám to drželo pohromadě. Tak, já si to tady domotám, abych vás tím dlouho neobtěžoval. A až to budu mít hotový, tak se zase vozu. Takže nějak jsem to tady zamotal. Na to pověsíme na háček, dáme do dírny a budeme obalovat v sladké paprice. Trošičku si to tady smíchám s olejem. Aby nám to tam pěkně drželo. Ale ještě než pak to, tak musíme tu debrecínku, to maso osušit. Jo? Takže ho prostě osušíme, aby jsme ho zbavili těch zbytků po tom vaření. Jo, podívejte, no, možná by stačila jedna paprika, nevím, uvidíme. Ještě dáme trošičku. To je jenom proto, aby nám to tam hezky drželo, jo? Tak. Takže usušíme. Nebo umejeme, nebo jak chcete. To je jedno. Prostě takhle. Tak. A teď obalíme. Děláme debrecínku. Proto to balíme v paprice. Naprosto stejný způsob je, kdybyste chtěli dělat cikánku, říká se mu cikánská pečeně. Je to úplně naprosto stejný postup, akorát s tím rozdílem, že nemažete paprikou, ale mažete kulérem. Ten kulér jsem vám ukazoval, když jsme dělali anglickou slaninu, nebo respektive máte tam odkaz a zároveň to video je zvlášť. Takže já i na konci videa vám potom dám odkaz na výrobu kuléru pro ty, kteří jste to třeba ještě neviděli. Jo? Takže je to prostě, my děláme debrecínku, kterou obalujeme v paprice, ale zároveň naprosto stejným postupem můžete udělat cikánskou pečeně, jo? Akorát s tím rozdílem, že prostě místo papriky použijete kulér. Takže já si to tady všechno takhle dobarvím. Udírnu už mám roztopenou. Budu teda dneska udělat jenom tenhle ten kousíček masa, ale jak jsem říkal nebo naznačoval, tak je to úplně jedno, protože to uzení bude velmi rychlý, to bude spíš takový zauzování, jo? To není o tom, že bychom tam udělali, protože teplně opracovaný maso tam už je. Jo? Takže pokud se rozhodnete někdy dělat debrecínku nebo cikánku, udělejte to jinak než já, co se týká velikosti toho masa. A jak jsem říkal, já jsem s tím nepočítal, ani mi to vesně nenapadlo, že se strejda, že mě tak obdaruje takovouhle krásnou věcí. Takže jsem pracoval s tím, co jsem měl. Vy samozřejmě si úřezníka, nebo pokud máte svoje prasátko, už to potom to maso připravíte tak, abyste ho měli úplně stejně velký. Jo? Takže dopatlám, strčím do udírny a se vozu. Takže, jak to vypadá? Jde to do udírny, ta je roztopená, podívejte. Jo, to už je tam teploučko. Já ji tam jenom strčím. Tak ji tam nechám viset. Tak, zavřeme. Nebo respektive necháme to ještě vyvětrat, aby tam nebylo takový horko, ono to je jedno. A teď to uzení bude jenom čistě o kouři. Je úplně šumák, jestli tam bude teplota v udírně
30 nebo 50 stupňů, samozřejmě může to být víc, než, než jsme měli teď v té vodě, ale budeme prostě jenom kouřit, jenom aby to bylo kouření, zauzení. Jsem tam občas tam hodit nějaký podínko, nechat to tam třeba, já nevím, 2 hodiny a bude to úplně stačit, jo. Tady není potřeba nějaký teploty dodržovat, prostě hlavně, aby tam šel kouř, jo. Půjdeme na to, podívejte, teď jsem to tam vstyčil, dal jsem tam větší špalky a určitě už nám to tam začalo kouřit, jestli to je to tak, už to tam jde, jo. Takže budeme tam vlastně držet jenom ten kouř a tu teplotu, no, tam je to úplně šumák, jak to bude, jo. Takže po 2 hodinách se vám ozvu, protože teď nemá cenu, aby jsem tady vás zatěžoval nějakým tím, jak tam přikládám, jo. Jenom připomenu, že když se udí, tak chceme hodně kouře, tak dáváme větší špalky, jo, protože ty pomalu hoří, to znamená, že to dá menší teplo, ale dá to víc kouře, jo. Takže větší klády dávat do ohniště, aby nám to hodně kouřilo, a za 2 hodinky máme hotovo. Tak, kde prsínku jsem 3 hodiny zauzoval. Teď ji vezmu a dám ji do ledničky. Nechám ji tam pořádně vychladnout. A až bude vychladlá, tak samozřejmě bude ochutnávka. No, jsem na to zvědav. Takže hodina pravdy udeřila. Také to vypadá. Malinko jsme tu přebytečnou papriku z toho otřeli. Takže až to budete dělat vy, tak rozhodně menší vrstvu, než jsem dával já. Ale dělám to takhle jakoby poprvé doma, takže prostě, jak se říká, chybama se člověk učí. Nejsme omylní. Já to jdu rozkrojit, mám to vychladlý, měl jsem to v lednici, jdu to rozkrojit a uvidíme. Možná bych to vzal takhle na kraji jenom. Beru to i s tím provázkem. Bojím. No, podívejte. To nemá chybu. Jo, takhle krásně to vypadá. Jo. Samozřejmě provázek se z toho sundá. Jasná věc. Zakrojím takhle jenom kolečko malinkatý. A pak na to vezmeme elektrický kráječ. Abych mohl ochutnat, provázek tam snad už není, takže takhle, jo. Jako dort. To prostě nemá chybu. Ještě skočím pro Elišku. Tohle jako můžu, no. Tak Eli, pojď. Co to říkáš? Je to výborný. No, že jo. Vezva. Já vím, že spolu se nejím, ale plná pusa bude ještě hodně dlouho, že jo? Můžu se přidávat. Takže takhle to má vypadat. Pokud byste chtěli dělat cikánku, tak to samý, s tím rozdílem, že místo papriky použijete kulér. Teď na konci videa ho tam budete mít, jak se dělá, ten, kdo to neviděl. A mě nezbývá, než vám popřát všem dobrou chuť, až budete dělat. A mějte se fajn.